Taky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude rozbalování balíčku a to konkrétně nějaká limitka od Brand Nuzu a je to limitka Coolbox, takže by tam měly být chlazený produkty, takže jsem fakt zvědavá, co tam bude. Fakt jo. Je to edice s podtitulem Bílé Vánoce 2018 a vidíme, co tam bude. Bude to teda chlazených regálů všecko, takže jsem fakt zvědavá, co tam může být. Jo, jdeme na to. Takže jako první tady máme Monte White Chocolate Splits, takže jsou tam takhle nějaký kousky čokolády, tak to bude určitě výborný. Monte miluju, jednou za čas si ho jako koupím, že třeba zrovna v akci, protože to mně přijde takový zbytečně předražený, ale je to hrozně dobrý. Že jo? I Minka by si taky dala. Já mám to hrozně ráda, takže jsem fakt zvědavá, jaká bude tahle ta limitka. Nebo ne limitka, nevím, tady tu příchuť třeba neznám. Jako další, tady od Holandie, já miluji jejich bílej jogurt, jiný si ani nekupuju, takže jsem zvědavá. A je to jogurtové smoothie a je tam jabko, hruška, banán a špenát. No tak to bude úplně luxus. To vypadá teda takhle. Přemýšlím, že bych to jako ochutnala rovnou. Pač to asi i vypiju. Voní to hezky. A ono je to fakt je dobrý. Jogurtové mléko s jablky, hruškami, banány, špenátem s kulturou Biffy. Tak to je moc dobrý. Akorát jsem si do toho asi natočení tohoto videa dala velmi nevhodnou rtěnku a budu to mít asi na konci videa všude. No dobrý. Tak to ještě tak omluvte. Tohle chválím, to je moc dobrý. Ani to není nějak extra přeslazený. Ježišmarja, to je rozkošný. Je tady od Cotarella mini. A jsou to mini mozzarellový srdíčka, tak to vypadá naprosto úžasně. Takže takovýhle srdíčka, mozzarellu miluju, takže tu si do něčeho určitě dám třeba s rajčátkama, salátem. Tak to mě udělali velkou radost. Je, se mi to nějak orosilo a teče mi z toho voda. Jo, ono jich je tam víc tady těch od Holandie, jogurtových smoothie. Jsem si teďka všimla, že jsou tam ještě další tři. A je tady pak ještě příchuť. Marakuja, avokádo, konopné semínko a dýně. Jo, yeah. Tak to si myslím, že bude strašně dobrý. Další je tam... to teče voda. Pomeranč, banán, jabko. A poslední doufám už. Banán, řetkví... Ne. Banán, červená řepa a zázvor. Fuj. Tak... Tohle, ne, tam jsou dvě věci, které nejím, tak. Takže tohle asi úplně jako ne. No, to třeba si dá Tom, ten má rád červenou řepu i zázvor, mu nevadí v čaji nebo takhle, tak třeba si to dá. Takže to je paráda, že to má takhle jako hodně příchutí, fakt jsem to ještě nikde neviděla, takže to jsou opravdu novinky, ani ty pití srdíčka jsem teda nikde neviděla. A máme tady, já všechno mokrý, pokud se mi tam spíš něco nevylilo. Pač to má jakou divnou barvu. Nevím. Pak jsou tady dvě věci. Ježiš. A je tady Stella s máslovou příchutí a originál. A tady to je s máslovou příchutí cukrářská. Pro krémy a náplně a na pečení. A tahle ta snadné zpracování pro všechny druhy pečení. Takže jsou tady takhle ty dvě Stely a hrozně se mi líbí takový ten rádoby retro obal. Tak obaly to má fakt nádherný. A já mám doma ještě teda Heru, takže nevím, jestli to teďka někdy spotřebuju. A dokdy to má trvanlivost, abych věděla, jak dlouho to vydrží. Dobrý, do května to bych mohla zpracovat. Tak, dál. Dál je tady Yogobella a s příchutí Vyšeň a červený rybíz, tak ta by taky mohla být dobrá, i když jako já moc těm ochuceným jogurtům teďka neholduju. Protože si dám vždycky akorát ten bílej
právě ten od té Holandie a do toho si dám nějaký ovoce, protože mi tady ty jogurty přijdou strašně sladký a nechutná mi to už. Dřív jsem to jedla furt a jako bílej bych nepozřela, ale teď to mám naopak. No, tak pojď si dát tom, nebo uvidím, jestli ho zkusím. A máme tady... Ježíš. Je tady od značky, jestli to čtu Veto, jestli to čtu dobře. Veto a je to veggie steak grilování bez masa a je to v čevapčiči. A je to vhodný i pro vegany, tady píšou. 100% rostlinné. To by nemuselo být vůbec špatný. Třeba tady bude nějaký recept s tím. Nebo se to jenom prdne třeba k bramborám, nebo... Já nevím. Přemýšlím, co tady k tomu píšou. Veganská varianta oblíbeného balkánského jídla. Veggie steak, čevapčiči jsou štěvnaté, aromatické a kořeněné karbonátky vyrobené z tofu, sojové bílkoviny, hrachu a řepkového oleje. Jsou předsmažené, takže je možné je slupnout jen po ohřátí. Doporučujeme připravit na grilu a servírovat s hořčicí, kečupem nebo jinou grilovací omáčkou. Ideální příloha je salát. Já bych k tomu klidně dala i brambory. Myslím, že by to jako nic neudělalo. Tak asi vím, co budu mít příští týden k obědu a doufám, že to nebude hnusný. Jako tofu si klidně dám do něčeho, to mi nevadí, takže já doufám, že tohle bude dobře ochucený a nebude to ošklivý nějaký. Páč, nevím, jak to je ochucený, no uvidím. Každopádně dám tomu šanci a vyzkouším to. A jinak tohle to stojí 54 korun. To je dobrý. Máte takový jakoby flakt masa. Za 54 korun myslím, že dobrý. Vypadá to, že příští v roce budu asi jenom píct. A máme tady Hero bez laktózy. Výborná na pečení nadýchaných desertů. Veganská. Takže vypadá to, že jako budu píct do Aleluja. Nevím teda co. Asi zkusím nějaký, já nevím, třeba bábovky. Asi se najdu nějaký fakt recepty, no. S čím teda jako tady to všechno pospojit. Nebo ještě něco podaruju třeba mamce nebo babičce, protože jako tohle nemám šanci jako všechno spotřebovat. Navíc, když mám ještě v lednici tu velkou půlkilovou heru. A taky už letos nevyužiju. Tak, už je tady posledních pár věcí. Tohle je možná to, co mi tam vyteklo, nebo ne? Možná ne, uvidím. A máme tady šťávu od Uga a je tam malina, jahoda, borůvka a jablko. Mňam. Tak to vypadá úplně skvěle a už na ní mám teďka chuť, takže to jdu teda vyzkoušet. A to je teda mega dobrá. Mňam. Mlyné hoda, borůvka, jabko. Tak to je strašně dobrý, tak to mi moc chutná. No a jsou tady poslední dvě věci. Pane bože, já pak nevím, co s tím budu dělat, jo. Pač tady ty věci moc jako nepoužívám. A je tady... Rama na mazání, vaření i pečení s alpským mlékem. Takže nějaká mléčná rama. O, to je novinka. To jsem nikdy neviděla. Kde to máme? Díky 80% obsahu tuku je novinka rama s alpským mlékem stejně jako máslo, vhodná na mazání, vaření i pečení. Zároveň však obsahuje méně nasycených mastných kyselin, takže je ideální pro zdravé a vyvážené snídaně, svačiny i večeře. Je krásně krémová a lahodná. A tak třeba si ji na něco namažu, na nějaký toast chleba či co. Uvidím, jestli to bude dobrý, jako... No, ramu už moc nepoužívám, teda vlastně vůbec to nekupuju, já kupuju teďka normálně pravý máslo v kostce a to používám teda na mazání, když už chci na něco si dát právě třeba takhle máslo. A... Jinak já třeba právě mám hrozně ráda vajíčka, když si třeba uvařím vajíčka, tak k tomu mám chleba s máslem namazané, to úplně miluju. Takže to od dětství mám strašně ráda. Dřív jsem teda používala i hodně ramu, ale nebo prostě dají nějaký tady ten rostlinný tuk. Jsem měla úplně nejradši. Ale teď už teda moc nemusím, ale jako asi to vymažeme nějak na nějaký večeře. Takže to se tady asi nestratí. Tak a poslední věc. Já fakt budu mazat až do Aleluja. A máme tady znovu ramu. A je to jednoduše rostlinná, výborná do namazání a do pomazánek. Takže takhle rama. A to už je taková ta klasická rostlinná. Veganská je teda a bez mléčné složky. Miminka už mi chce, že je třeba pčičí.
Nech mi to, miminko. Voní to, viď? Takže další rama, no to fakt budeme mazat o 106. Já to moc nemusím, já radši žerve, než tady tyhle ty ramy. No ale Tomovi tohle to nevadí, takže mu to když tak budu mazat normálně na rohlík. Proč ne, že jo? No nějak to upotřebíme. A jinak myslím, že ten boxík byl jako super, klidně by mohly bývat častěji. Tady tyhle ty chlazený boxy možná mě baví víc než ty takový ty obyčejný, takže to bylo taková příjemná změna. Všecko ráda vyzkouším. Víc budu fakt jako asi pořád, protože to potřebuju nějak spotřebovat. Nebo to když tak nějak podaruju a že nevím, co s tím budem dělat. Mají to měli to fakt hezky jako zabalený, že v tom byla tady tahle ta jako udržovací plachta a i dva balíky koukám nachlazenýho ledu. Takže to je super, že to fakt jako udrželo teplotu. Navíc já jsem to měla dole v chladu, takže nic by zkaženýho být nemělo. Bylo to teďka krásně studený. Takže myslím, že tenhle ten boxík se moc povedl. Možná tam mohlo být méně těch jako tuků na pečení a namazání. Ale jinak myslím, že je jako super a mohly by to klidně bývat častěji. Vůbec bych se nezlobila, když je jako, asi chápu, že je jako těžší vlastně tohleto doručovat a mít tu záruku, že se tomu nic nestane po cestě a bude to fakt studený, jo. Takže musíš si to doručovat asi tak nějak rychle, je s tím asi víc práce, to chápu. Ale mohlo by to být klidně častěji, jako myslím, že tyhle boxíky jsou super. Tak já doufám, že vám boxík taky líbil, pokud jste ho třeba taky vyzkoušeli nebo vám přišel. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!